Znamenáte? Hmm? Nějaký znamení. Stíhaš krásně, to bylo 7 minut. Ale bonus. A tam nemá být bonus vždycky? Jo, tam je bonus vždycky. Je. A teď McKinnon 90 a... Co z toho jdeme? A Svatoš otvírá další ambulant. To je ten bonus. Vezměte mě první, jestli tam bude. Ne, ty jsi tam schoval. Vole. On je slabší. Počkej, tam bude. Ano. Tak si necháme na to, ne? Toronto. No jedem, hele, začínáme tuč nějakým. Kdo to je? To je ještě. Tak. Já vím. Já jsem zatím viděl iba provary. No já. Krávo za 15,2 řadovek. Toto je co? Kdo to je? St. Louis Martin. Martin St. Louis? Jasně, však to je jasné. Toto je kdo? Martin. To je tvoje, ne? Ale to si tam pýta podpis, podepisu. Já si ti podepíšu, jestli chceš. Hele, Herto, za Kolumbus. Ale řadovky jsou pěkné, ty se mi líbí. Co jsi vymazlil s nima. Ale lepší jsou potom, to se mi více líbí. Ty řadovky. No, ten chytá jak mladý Bůh. Myslím, že měl... No. A z toho 2-0, ne? A něco tady máme. Něco tady máme. Go Warriors. To je 25. Ty. 50. Really, to je dobrý. 30. 30-ková? 30-30. Go Warriors. Počkaj, kde je, já to chcem detail. Toronto. Dobré. Toronto, kdo má Toronto? Pavel. Tady. Ty vole. Ne, to je, jak říká, nechtělej tým. No. A Nashville má kdo? Taky Pavel. Filip Forsberg je super. A zůstane hač. Kdo to má? Nashville. Nevíme, co? Ale Pavel sa mi zúčastnil raz na breaku a vyžral všetky v karty, dobre. Vtedy měl Los Angeles. A už je zase na tý ceste. Já si myslím, že to dost pravděpodobný. Že bys neodešlo po svojí. Minimálně kola by to hodilo. To narazili a ten je právě to bral celý a ten ostatní. To je taky prozby. Blbý je, že já jsem tady sám. David je ve dve. A to se bude podívat 14. To je žralok. A to je Lučič. Milan Lučič. A Kuba Voráček, ten vede kanadské bodování, ne? Téměř. Hej, to je Shark? Ne, to je Dallas. Kdo to je? Valery Nikoškin. Ničuškin. To jsou pěkné karty, tyto. Kdo to je? Mazanec. No a bonus pack? No ten je ten McKinnon, dívaj, ten bonus pack. Ne. Kdo má Otavu? Otava. Zase. Pavel, já mám Otavu. Máš, Kulačkovi? A jo, vlastně. Ale je tam aj Shark. Když UFO narážel extraligu, ty volá 70% z toho byl Vítkovic. Dobře, no. Přesně. Gryba. Jak Polák.